Dobrý den, dámy a pánové. Jak už bylo řečeno, přijela jsem za vámi z Olomouce. Jmenuji se Kateřina Smékalová a jsem kurátorka sbírky genetických zdrojů léčivých, aromatických a kořeninových rostlin České republiky. Tu přednášku jsem nazvala léčivé, aromatické a kořeninové rostliny, aneb kdo je kdo v bylinkách, protože se v práci často setkávám s tím, že lidé tápou mezi pojmy. Nevědí, co teda je vlastně léčivé, co je aromatické, teď ještě koření do toho a teď se ptají, co teda, jak to je, co je co. Takže o tom bude dnešní přednáška. Dnes jsme tady u příležitosti, já se omlouvám, mám trochu kašel, takže možná do toho budu tak nějak funět trochu. Dneska jsme tady u příležitosti bylinkového dne, který pořádá muzeum. Už samotný ten název je trošičku rozporuplný, protože co jsou to vlastně bylinky? Bylinky je slovo odvozené od bylin, ale byliny není všechno to, co jako bylinky používáme, protože byliny z botanického chápání jsou pouze měkké rostliny, tedy bez dřevnatých částí. A přitom znáte a určitě používáte celou spoustu léčivých rostlin, aromatických, které nemají bylinný původ. Jsou to keře, často i stromy. Typickým příkladem je černý bez, lípa, lipový květ, všichni znáte, vaříte si čaje. A to vlastně vůbec není bylina, je to strom. Takže pro takovou léčivku používat výraz bylinka je trošičku nesprávné. Správnější název, nebo název, který tedy se ustálil, je dlouhý, ale zahrnuje úplně všechno. A jsou to léčivé, aromatické a kořeninové rostliny. Je to celá velká skupina a rozdělení těch jednotlivých druhů, jednotlivých rostlin, potom záleží na tom, za jakým účelem nebo pro jaký účel se vlastně ten, který druh, ta která rostlina převážně používá. Dochází samozřejmě k překrývání, takže když řeknu česnek, kopr, většina z vás se zarazí a řekne, ale to je přece zelenina. Ano, ale jsou tak silně aromatické, že spadají do těch aromatických rostlin a v některých státech, například v Německu, česnek nepovažují za zeleninu, ale považují to za koření. Stejně tak je to s koprem, který jako koření je vnímán u nás spíše, ale jižní Evropa ho bere spíše jako zeleninu. Samozřejmě do té skupiny spadá celá řada dalších rostlin, které mají další různé způsoby využití. Ta skupina je nesmírně široká. Patří tam olejniny, například, to vás asi překvapí, kmín kořený v České listině povolených odrůd není vůbec zaevidován v kapitole léčivé rostliny ani kořeninové, ale je to olejnina. Stejně tak konopí je přadná rostlina, mák je olejnina a přitom na rohlíku my ho vnímáme spíš jako druh koření. Celosvětově jako léčivé, aromatické a kořeninové rostliny se používá asi 50 až 80 tisíc různých druhů rostlin. Samozřejmě záleží na regionálním použití. Jiné rostliny jsme zvyklí používat my tady v Evropě, jiné rostliny používají nebo používali Indiáni, jiné používají na východě. Je to velmi, velmi různorodá skupina ve všech ohledech. Botanicky, jak už jsem říkala, jsou to stromy, keře, byliny. Jsou tam byliny jednoleté, vytrvalé, dvouleté. Botanicky je řadíme do naprosto různorodých čeledí. Jsou podle svých nároků teda samozřejmě velmi různorodé. Agrotechnicky nějak jinak budeme pěstovat měsíček, který je jednoletý, nějak jinak mátu, která se běžně pěstuje jako tříletá kultura. A samozřejmě podle toho, ve které části rostliny je nejvíce těch účinných látek, tak se využívají různé části. Některé rostliny sbíráme kvůli květu, některé kvůli listu, nati, kořenu. Je to každý pes jiná ves. Abych trošičku znázornila, je to prolínání těch jednotlivých skupin, tak jsem si tady pro vás vymyslela takový diagram. Takže ne všechny aromatické rostliny jsou vnímány jako léčivky. Příkladem může být třeba růže a lilie. Jsou silně aromatické, ale přitom je nevnímáme až tak jako léčivé, i když šípek
se dá používat jako léčivý, ale ta růže, kterou si koupíte v květinářství, ta samozřejmě léčivá není. Kořeninové rostliny, když řeknu puškvorec nebo pískavice, řecké seno, ano, používají se jako koření v malé míře, ale používají se nebo používali. A zase toho léčivého účinku mají pomálu. Za to typicky léčivé rostliny jako jitrocel, měsíček, plicník, ty zase nejsou aromatické, protože nevoní. Většina těch rostlin, které ale známe a které chápeme pod tím názvem bylinky nebo léčivé rostlinky, splňuje všechny ty tři skupiny najednou. Příkladem je třeba tymián, bazilka, fenikl nebo ten kopr. Mluvila jsem o tom, že ty rostliny mají různorodé uplatnění další, takže zmiňovala jsem konopí, které je přadnou rostlinou. Spousta z nich se používá v okrasném zahradnictví jako okrasné trvalky nebo letničky. Mluvila jsem o olejninách, o zeleninách. Třeba bříza a lípa se používá na těžbu dřeva a mohli bychom jmenovat barvířské rostliny. Kdo jste teď na Velikonoce barvili vajíčka v cibulových slupkách, tak víte, o čem mluvím. Ovocné dřeviny, maliník, všichni znáte maliny a přesto maliníkové listí se používá na čaj jako čajovina a jako aromatická rostlina. Vrby konopí se používají i jako energetické plodiny. Mohla bych jmenovat medonosné rostliny, protože spousta těch léčivých rostlin, zvláště z čeledi, lamiáce, hluchavkovitých, jsou výbornou medonosnou rostlinou. A proč vlastně léčivé rostliny léčí a aromatické voní a proč nám ty koření, ta koření, okoření jídlo? Je to díky obsahu jejich účinných látek. Ty látky dělíme na hlavní, těch je tam nejvíc a mají takové ty základní vlastnosti, pro které ty rostliny sbíráme a používáme. Z těch hlavních látek můžeme jmenovat silice, alkaloidy nebo glykosidy. Potom jsou látky průvodní, které pomáhají k účinku těch hlavních. Důležité jsou třeba slizy, které znáte ze spousty rostlin, které se používají třeba na kašel. Sliz je to, když si uvaříte lipový čaj a potom vytahujete ten sáček nebo vytahujete ten květ a vidíte, že se to tak táhne, úplně ten čaj to tak odkapává jak med, tak to je ten sliz. Hodně slizu obsahují třeba rostliny z čeledi malváce, proskurníkové vité, které taky, když vytahujete tu rostlinu, tak vidíte, jak je ta kapalina, ten čaj vaský. No a potom jsou látky balastní, které ta rostlina potřebuje ke svému růstu, ale pro nás zase až tak účinné nejsou. Jak si trošičku představit ty účinné látky? Takže takovou nejznámější asi účinnou látkou jsou silice. Silice mají olejovitou strukturu a je to v podstatě většinou to, co z té aromatické rostliny voní. Když si nasypete bazalku na pizzu nebo na špagety, tak to, co se uvolňuje, ta vůně, to je bazalková silice. Ty silice vypadají jako olejčky. Po přednášce můžete se podívat dole u našeho stánku. Máme tam vydestilované příklady silic. Většina jich má takovou žlutou, jantarovou barvu, průsvitnou, ale třeba tam nahoře, jak je ta řádka, to je silice ze řebříčku. Řebříček chlumní má takhle tmavě modrou, velmi intenzivně modrou barvu. Barva a další vlastnosti té silice a samozřejmě i vůně záleží na složení každé té silice, protože ta silice, ten olejček, není jednolitá látka. Skládá se z různých komponent. Máte tady na obrázku, komu něco říká chemie, tak jak vypadá vzorec tujonu, karbonu, tymolu. Silice obsahuje i další látky, třeba právě ty barviva, ale v menším množství. Silice je sekundární metabolit pro rostlinu, to znamená, že rostlina sama tu silici nepotřebuje nutně ke svému růstu. Není to tak důležité jako cukr, jako voda. Ale nějakým způsobem té rostlině pomáhají a proto je produkuje. V rostlině většinou má současně funkci odpuzující pro hmyz, to znamená, když jsem bíložravec a kousnu do něčeho, co strašně smrdí, je to hořký, tak mi to nechutná, tak proč bych to jedla. Na druhou stranu, pro jiné druhy hmyzu má funkci atraktantu. To jsou zrovna ty opylovatelé, protože rostlina, aby vytvořila semena, potřebuje
opylovatele, který přenese pyl z jedné cizosprašné rostliny na druhou. A vůně, ta silice tady funguje jako druh atraktantu, jako vábidlo pro hmyz, aby přiletěl a ten pyl přenesl. Silici můžeme u různých druhů najít v různých částech rostlin. Některé silice destilujeme z květů, jiné z kořenů, z plodů. Typickým příkladem z plodu je třeba ten kmín nebo fenikl. Tam používáme plody jako koření a v nich je té silice nejvíc. V rostlině taky jsou uloženy v různých strukturách, mohou mít vlastně podobu různých siličnatých kanálků nebo samotných buněk. Jak si takové struktury představit? Na to jsem si vypůjčila tady obrázky z knížky paní Kateřiny Svobodové a jejího syna. Paní Svobodová už žije 30 let v Anglii a spolu se synem tam vydali knihu, která vlastně je mikroskopickým atlasem těch struktur, kde se účinné látky v léčivých, aromatických a kořeninových rostlinách akumulují. Takže vlevo, jak vidíte ten velikánský trn, tak to je to, co vás zraní, když sahnete na kopřivu. Je to žahavý trichom a stane se to, že vy sahnete na kopřivu, ten trn se zlomí, protože je křehký, je z kyseliny, je z křemičitanu, je velmi křehký, on se zlomí a obsah vám vstříkne do dlaně. A to je potom ta látka, která vám způsobí zčervenání, to svědění úporné, to je díky obsahu tady těch histaminů a serotoninů, které mají tyto účinky. Dalším příkladem u rostlin hluchavkovitých máme tady mátu a levanduly. Ty akumulují tu silici tady v takových, například puchýřky to můžeme nazvat. Jsou to prostě siličnaté žlázky, trichomy, i když nejsou špičaté, jsou to přesto trichomy. A v nich je ten olejíček uzavřen. Účinky silice všechny. Na co si vzpomenete, tak různé druhy rostlin obsahují různé typy silice. Ta silice obsahuje různé samostatné komponenty a podle nich jsou účinky. Takže na kašel, na samozřejmě kořenění a jsou to látky, které ovlivňují chuť a vůni. Má dezinfekční, nebo může mít, některé silice mají dezinfekční účinky, používají se jako karminativum, to znamená proti nadýmání, močopudné účinky, antiseptické, nervinum, znáte meduňku, levanduly, dobromysl, když si uděláte čaj před spaním, sklidní vás a to zase je díky obsahu silice. Jak se silice izolují? Zase příklad máme dole na stánku, máme tam přímo jednu takovou skoro destilační kolonu, jenom není napojená na elektriku a na vodu. Vlastně princip je stejný, jako když destilujete slivovici. Vaří se rostlina s vodou, ta silice je těkavá, to znamená s vodní párou je unášena nahoře v chladiči, z páry skondenzuje do kapaliny a protože většina silic je lehčí než voda, zůstává plavat vrstvička na vodní hladině. Samozřejmě jsou i jiné způsoby, tam, kde je té silice opravdu hodně, například známé pomerančové kůře, která ale ve skutečnosti není kůrou, říká se tomu správně flavedo pomeranče, tak tam je té silice tolik, že se získává přímo lisováním, prostě tlakem se vylisuje. Další způsob je enfleráž. To je způsob, který se používá v parfumérii. Je to pro ty nesmírně drahé silice přírodní, například jasmínová. A to se dělá tak, že na skleněnou desku se namaže tenká vrstva sádla, úplně obyčejného vepřového sádla. Na to se pokladou jasmínové květy, přiloží se druhá deska skleněná, pomazaná sádlem, zatíží se to. A ta silice, protože je olejovitá, tak ona se vsákne do toho sádla. Potom se odstraní ty květy a z toho sádla se vyčištěním oddělí sádlo a oddělí se ta silice. Ale to je tak strašně drahý způsob, že to se skutečně používá jenom v parfumerii a v těch nejdražších parfémech najdete takovou přírodní silici. Jinak myslet si, že když si koupíte jar na nádobí nebo nějaké obyčejné mýdlo s vůní levandule a myslet si, že je tam přírodní levandulová silice,
To opravdu není správná myšlenka, tam samozřejmě se používají všechny ty vůně syntetické, protože destilace silic je poměrně drahá a skutečně se používá jenom v cenově značně vyšších výrobcích nebo ve výrobcích vyšší cenové kvality. Tak. Stanovení obsahu silice kvantitativně se teda stanovuje destilací tou vodní párou, to je to, co dole ukazujeme, a potom jak zjistit, z čeho se ta konkrétní silice skládá, to se dělá v plynovém chromatografu. Rozdíly samozřejmě, jako jsou rozdíly mezi lidmi, jsou i rozdíly mezi rostlinami, takže i když se řekne mátová silice, nikdy není jedna mátová silice stejná jako druhá. Záleží na různých druzích máty, různých odrůdách, prostředí, v jakém roste, mají vliv půdní podmínky, klimatické podmínky, aktuální průběh počasí. Jinak ta silice bude vypadat slunečný den, když se sklidí ta droga, a jinak, když se sklízí pod mrakem. Záleží, jestli se sklidí ráno, v poledne nebo večer, prostě ovlivňuje to úplně všechno. Rozdíly jsou vidět tam na těch hřebíncích. Některá silice mátová je tak velmi jednoduchého složení, že má vlastně jenom jednu hlavní obsahovou látku, tady v tom případě karbon. Jiná mátová silice obsahuje les různých látek, které jsou v poměrně vyrovnaném množství. Další účinnou látkou, s kterou se určitě setkáváte, jsou třísloviny. Třísloviny jsou většinou to, co vnímáme jako hořkou chuť, takovou svíravou, palčivou chuť. V rostlině zase mají ochrannou funkci, chrání proti požeru. Můžeme třísloviny najít ve všech částech rostlin, podle druhu rostlin, hlavně jsou teda v růžovitých a v hořcovitých. Další obsahovou látkou, už jsem o ní mluvila, jsou slizy, to jsou chemicky polysacharidy. V rostlině mají zásobní funkci, rostlina si tam v podstatě ukládá do nich energii a v případě potřeby ji může stama odčerpat. Umístění zase úplně všude. Mluvila jsem o malváce, to znamená proskurník, sléz, topolovka. Typickým příkladem použití jsou sirupy na kašel nebo čaje na kašel, protože sliz pomáhá, vlastně se vstřebává do našich sliznic a pomáhá léčit sliznice. Takže třeba sliznice dýchacích cest, ale samozřejmě i sliznice trávicího ústrojí všechny. Hořčiny, zase hořká chuť typická, hořce, ale na druhou stranu mohou chutnat i alkaloidy, takže není to vždycky hořčina, co tam vnímáme. Používají se většinou jako stomachikum. Zase to použití je širší, ale stomachikum znamená vlastně, že funguje na žaludek. Žaludek je stoma, takže podporuje chuť k jídlu, podporuje trávení, podporuje tvorbu žluči, zlepšuje tvorbu žaludečních šťáv. Alkaloidy, zase široká skupina, je známo asi 6000 látek různého chemického složení, většinou to jsou takové složitější molekuly. Alkaloidy jsou typické tím, že pro rostlinu mají funkci obranou, ochranou a mají silné účinky na živočichy. Většinou na ně působí jako jedy. Ale samozřejmě každý jed podávaný z rukou lékaře a v rozumném množství může být současně lékem. To znamená, že mezi alkaloidy patří látky, které, když začnu jmenovat, tak budete kývat hlavou. Ano, známe morfín, který se získává z nezralých makovic a používal se za války jako základní vlastně anestetikum a základní prostředek k tišení bolesti. Chinin znáte už jenom z tady takových těch tropických krajin, že léčí malárii, snižuje teplotu. Kofein v kávě a čaji známe, používáme, povzbuzuje naši aktivitu. Mezi alkaloidy patří ale například i kuráre. A kuráre je jed, který se získává z některých druhů jihoamerických rostlin a indiáni ho používají jako takzvaný šípový jed. Namočí špičku šípu a potom co trefí, i kdyby to jenom škrábli, tak to zvíře padne, je mrtvé, otrávilo se
Ale když to člověk skonzumuje jejich maso, tak protože nepřejde přímo ten jed do krve člověka, tak je poživatelné pro člověka. Takže pro zvíře smrtelné a přesto neznehodnotí to maso natolik, aby přestalo být poživatelným. Tak alkaloidy, a tím se dostáváme ještě i k poznámce, která byla na webu, proč některé léčivé rostliny mohou i zabíjet, tak toto je ten příklad, proč. Například rulík zlomocný, to jsou tam ty černé bobulky, malému dítěti stačí sníst už pouhé 3 bobule, které si spletlo s černým rybízem nebo s borůvkou a může to pro něj být smrtelná dávka. Dospělému stačí asi 10 bobulí, samozřejmě jak kdo a jestli předtím jedl a jak rychle se mu dostane lékařské pomoci. Ale je potřeba na ty rostliny dávat pozor a já vždycky nerada vidím, když někdo propaguje v podstatě jedovaté rostliny jako jmelí a nebo napadá mě třeba digitalis, náprstník, že si z toho vaří čaj, no tak to já můžu úplně jenom obracím oči, protože při nejlepší vůli si tak může v tom lepším případě přichystat pěknou tachykardii, protože to má vliv na srdeční frekvenci, takže svůj přirozený rytmus si může zpomalit, zvýšit, spíš zvýšit, ale když to přežene, může to být skutečně smrtelné. Takže tady s alkaloidy obsahujícími léčivými rostlinami opravdu pomalu. Glykosidy, zase jsou to zásobní látky, ale v rostlinách mají i obranou funkci, fungují opět na srdeční potíže, tady je ten náprstník. Zase ta dávka smrtelná jsou 2 až 3 gramy. To je, když si představíte čajovou žičku, v podstatě někdo rozžvíká jeden list a může to být poslední, co kdy zkonzumoval. Tak, soubor všech chemických látek, těch farmaceuticky účinných látek, tvoří obsahové látky drogy. A tady se zase dostáváme ke slovu, které dělá lidem potíže, protože slovo drogy teď je zprofanované v úplně druhotném významu. V tom primárním významu slovo droga znamená usušenou nebo jinak konzervovanou část rostliny, živočicha nebo jejich část. A to pojmenování pochází z nizozemského slova drug, což je suchý, a vztahuje se k tomu, že ty léčivé rostliny většinou se lékárníci prodávali a používali v sušeném stavu. Teprve oklikou přes léčivé rostliny a jejich použití jako drogy. To slovo získalo druhotný český název a dnes se, když se řeknou drogy, tak si každý představí škodlivé návykové látky od marihuany až po heroin. Ale primárně ty drogy znamenají léčivou látku. Primárně je to léčivo. Příklady rostlinných drog, protože pocházejí z různých rostlin a jsou to různé části různých rostlin, tak to označení je dvouslovné. Jedno z těch slov označuje, kterou část rostliny máme na mysli, to znamená herba je nať, flos je květ, radix kořen a eteroleum je třeba ta silice, o které jsem mluvila. A nať čeho? Například herba hypericí je nať třezalky, třezalková nať. A tímto způsobem vlastně dvouslovným názvem latinským označujeme potom různé farmaceutické drogy. Léčivé aromatické a kořeninové rostliny byly člověkem využívány odedávna. To znáte už Mach a Šebestová, když jeli na výlet do pravěku, tak si tam neandrtálec vařil mamuta s kmínem. Tak to jsou první příklady. Tady je to takovou humornou formou, ale skutečně archeologové v těch jámách svých tam vykopávají a skutečně je na to přímo obor. Jsou lidé, kteří se specializují na to, že identifikují semena a pil z tady těch archeologických nálezů a podle toho určují, které teda rostliny lidé, nebo ti neandrtálci a posléze novější lidé znali a používali. Méně se ví, že tady v České republice se pěstování na větších plochách, cílené pěstování,
bylo zahájeno od druhé poloviny 19. století. Do té doby většinou ty báby kořenářky a různé bylinkářky prostě běhaly po stráních a sbíraly, co kde rostlo. Teprve v druhé polovině 19. století, když se začal rozvíjet farmaceutický průmysl, tak někdo vymyslel, že by bylo dobré neběhat po stráních a sbírat tam dobromysl, tu rostlinu a za dalších 10 metrů další rostlinu, ale tak si to vysejeme na pole a začneme je pěstovat. Centrum v České republice, nebo na území teda České republiky bylo na Opavsku a vlastně celá Morava, protože tam vznikla první farmaceutická továrna. Ze stejné doby vlastně známe, nebo ze stejné doby pochází počátky šlechtění. Počátky šlechtění vlastně vypadaly tak, že člověk si vybíral. Vybíral si rostliny, které mu připadaly hezčí, větší, lépe voněly, lépe chutnaly. A to je začátek šlechtění. Vybral ty lepší, z nich sebral semena, příště vysel semena těch lepších a tím, když to takhle dělal 30 let, tak vlastně vyšlechtil krajovou odrůdu. Krajová odrůda je genotyp, který se na určitém území dlouhodobě pěstoval, přizpůsobil se jednak místnímu klimatu a jednak preferenci místních spotřebitelů. Něco jiného chutná nám, něco jiného chutná například Italům. V té středomořské kuchyni je třeba velmi oblíbená čekanka, to teda není samozřejmě kořeninová rostlina. Tady u nás ve střední Evropě nikdy nikdo čekanku pořádně nedocenil, protože pro nás je prostě hořká, my na to nejsme zvyklí a proč bychom pěstovali čekanku, když máme hlávkový salát. Naopak v Itálii hlávkový salát okamžitě žene do květu, mají tam dlouhý den, nemůžou mít hlávkový salát a proto byli víceméně donuceni si zvyknout na čekanku. Stejně tak to je například s kmínem. Kdo znáte římský kmín, tak víte, že chutná úplně jinak. Římský kmín je mnohem aromatičtější, má takovou palčivou chuť zvláštní. Já osobně ho vůbec nemám ráda, ale jsou země, to je zas naopak východ, kde je oblíbenější než náš klasický kmín kořený. Cíle toho šlechtění, jak lidé postupně zušlechťovali rostliny, samozřejmě byl to větší objem té hmoty. Proč mám trhat kmín, který má 5 těch plodů, když můžu mít rostlinu, která jich má 20, která jich má 150. Další takový cíl šlechtitelský je odolnost na choroby a škůdce, stejnoměrné kvetení, které usnadňuje mechanizovanou sklizeň. V případě ostropestřice mariánského, to je teď velmi populární léčivka, se například šlechtí na bezostnost, protože kdo jste někdy zkoušeli pěstovat nebo sklízet, nedej bože, ostropestřec ručně, tak to teda hodně štěstí, to je bodlák na slovo vzatý. Tak postupně se z planých rostlin stávaly odrůdy. Odrůda je tedy záměrně pěstovaný porost, který se vyznačuje kvalitou a odlišností od jiných odrůd nebo od planých rostlin. Příkladem tady je náš porost olomoucké levandule. Nalevo vidíte levanduli lékařskou, odrůda krajová. Odrůda krajová vznikla tak, že někdy někdo, pravděpodobně mniši někdy ve středověku, sem přinesli levanduli, začali ji pěstovat. Některé okamžitě vymrzly, protože nesnesly naši zimu. Některé se přizpůsobily, začaly se samovolně množit. A někdo jednoho dne přišel, pozbíral to, co se samovolně přesévalo, pěstovalo a nechal to prohlásit odrůdou. Bylo to někdy v 50. letech. Ta odrůda je generativně množená, to znamená semeny. Generativně množené odrůdy obecně se vyznačují vyšší variabilitou. To znamená, že vysejete odrůdu a některá rostlinka je trochu vyšší, některá je trochu nižší, některá má světlejší květy, některá má tmavší květy. Prostě jsou odlišné. Naopak odrůda beta, která byla vyšlechtěná v Olomouci v roce tuším 89, tak je množená, byla vyšlechtěná jako množená vegetativně, to znamená, že se množí pouze řízkováním. Ona tvoří semena, ale v momentě, kdy ty semena vysejete, tak se vám rozloží a získáte tak nerovnoměrný porost, jako je tady na tom obrázku vpravo. Pokud někdo chce mít řádky jako v Provence, aby to byla ta rostlina jedna jako druhá, tyhle ty krásné řádky, které v Provence umožní
právě tu mechanizovanou sklizeň, jak tam jezdí ty kombajny a teď to sype celou tu nať, tak na to se používají ty vegetativně množené. Dalším příkladem šlechtění a diverzity v léčivých aromatických a kořeninových rostlinách je měsíček lékařský. Česká odrůda plamen byla vyšlechtěná proto, že je plnokvětá. Je samozřejmě rozdíl, jestli sklídíte kvítek, který má jednu řadu jenom těch jazykovitých květů, a je rozdíl, jestli sklídíte tady ty plné květy. Na váhu toho máte, utrhnete jeden květ, utrhnete jich 100 a na váhu toho máte najednou třikrát tolik. Takže proto byla vyšlechtěna. Co se týče obsahu účinných látek, tak jako příklad může sloužit tady ten žebříček chlumní. Zase je to původem československá odrůda, odrůda Alba. Byla povolena v roce 1992, vyšlechtěna na Slovensku. A vlastně výběrem z planých populací vybrali takové rostliny, které obsahují jednak hodně silice a jednak ta silice je co nejvíce modrá. Protože tu modrou barvu způsobuje obsah chamazulenu a chamazulen je nejžádanější složkou a nejúčinnější z té žebříčkové silice. Mimochodem stejně modrou barvu a drogu s podobnými účinky má i hermánek. Co se týče šlechtění tymiánu, tak u nás byly vyšlechtěny postupně 4 odrůdy. Začalo to tymiánem krajovým, který má podobnou historii jako ta levandule. Někdo, kdo si sem přinesl středomořský tymián, začal ho pěstovat. Odrůda splanila, potom byla vyhlášena v 50. letech, v roce 52 byla uznána jako odrůdou krajovou. Z ní potom individuálními výběry v roce 66 byla vyšlechtěna odrůda Aroma, která měla vyšší obsah silice a vyšší obsah tymolu. A potom dalším křížením té odrůdy Aroma s mateřídouškou Marshallovou vznikly další dvě odrůdy, a to je Lemona a Mixta. Lemona je typická takovou citronovou vůní a často se používá do směsi, když máte koření na ryby a cítíte z toho takovou citronovou vůni, tak ta buď bývá díky obsahu meduňky, která má také citronovou vůni, a nebo je tam tady ten tymián odrůda Lemona s citronovou vůní. Další odrůdou je Mixta. Ta má podobné složení, podobnou vůni jako ty původní odrůdy Aroma a krajový, ale byla lepší pro mechanizovanou sklizeň, protože byla vzrůstnější, dávala více té hmoty a proto byla uznaná jako odrůda. V České republice se asi 70 druhů léčivých aromatických a kořeninových rostlin získává sběrem. To jsou samozřejmě například ten květ černého bezu, je to ten list břízy, jsou to šípky. Pěstovaných druhů u nás je asi 50. Největší plochy v České republice zabírá ten ostropestřec mariánský, protože v současné době to je vlastně nejefektivnější léčivá rostlina, která pomáhá na problémy s játry. A když říkám problémy s játry, tak tím myslím od začátku do konce, to znamená od žloutenky přes otravu houbami po cirhózu jater způsobenou alkoholismem, po například, když někdo omylem vypije nemrznoucí kapalinu do auta, zase způsobí si otravu jater a výtažky z ostropestřce jsou v podstatě to nejúčinnější, co ten člověk může dostat na léčení. Velká tradice v České republice je v pěstování námele. To není samozřejmě rostlina, to je spíš houba, ale cizopasná. Velká tradice je tu v produkci makoviny, pěstoval se ve velké míře hermánek, koriandr, máta. V poslední době má veliký boom levandule. Každý rok třikrát někdo volá, já bych si chtěl založit levandulovou farmu, můžete mi poradit, jak na to, a kde se ženu semínka, sadbu a takovou, tak to já zase se chytám za hlavu, protože říkám, prosím vás, už jsou v republice 3, myslíte si opravdu, že se uživíte? A víte o tom, že levandule, než začne plodit, tak to jsou 4 roky, než se zapojí řádky, než ta rostlina začne vypadat jako levandule, než z toho máte nějaký výnos. Uvědomujete si, že se musí
předpěstovat sadba, ať už ze semene nebo z řízku, a teprve ty sazenice dáváte na pole. A teď najednou v tom telefonu se ozve ticho, aha, to my jsme si nějak vůbec neuvědomili, a tak to se nepěstuje jako pšenice. Takže odtud trošičku moje skepse, samozřejmě levanduly mám moc ráda, máme v Olomouci asi hektar, ale proti tady mohutnému zakládání levandulových farem v České republice mám jisté výhrady, protože taky každý si představuje, že a budeme to mít jako v Provence a tu silici potom nebo tu léčivku prodáme a budeme bohatí. Jenomže ty lidé nevědí, že levandule vypěstovaná u nás nikdy nebude jako ta z Provence, protože tady jsou jiné půdní podmínky, jiné klimatické podmínky. To, co i když si dovezete ty rostliny přímo z Provence, nikdy nevypěstujete to samé. Tak a říkala jsem, že jsem kurátorkou genetických zdrojů, takže u nás v Olomouci máme sbírku, národní sbírku genetických zdrojů léčivých, aromatických a kořeninových rostlin. Taky ještě tam máme teda sbírku všech druhů zelenin, ale já tady bojuju za léčivky, takže budu mluvit o léčivkách. V té kolekci je v současné době 1198 položek. Položkou tady rozumíme v podstatě cokoliv. Něco jsou odrůdy, něco jsou krajové odrůdy, něco jsou plané rostliny, protože samozřejmě některé rostliny nikdy žádnou odrůdu neměly, zatím nebyla vyšlechtěna. Některé rostliny, ač odrůdu mají, tak pořád se většinou používají ty sbírané z přírody. Možná si pamatujete ze svých školních let, když jste sbírali léčivé byliny a jednou z požadovaných byl list jitrocele kupinatého. Málo kdo tuší, že v České republice byly dvě odrůdy jitrocele kupinatého. Modernější byla Libor a ta starší byla svatojánský, myslím. Byly odrůdy, pěstovali se na poli, ale nakonec o ně nebyl až tak zájem, takže se zase vrátilo zpátky k tomu sbírání ve volné přírodě. Jak vypadá struktura té kolekce? Tady nebudu číst ty čísla. Máme teda materiály i s původem České republiky, i ze zahraničí. Některé jsou v polní kolekci, to znamená, že máme fyzicky ty rostliny na poli. Některé fungují jenom jako máme zásobu semen. Tady v Praze je genová banka, ne u nás v Olomouci. Vlastně celá ta péče o genetické zdroje vychází z Národního programu konzervace a využívání genetických zdrojů rostlin a agrobiodiverzity. Ten národní program je v podstatě dotační titul Ministerstva zemědělství, který deleguje různá pracoviště v péči o různé druhy rostlin. Je to regionálně rozmístěno, takže samozřejmě o brambory se starají v Havlíčkově Brodě, o chmel v Žatci, u nás v Olomouci teda máme léčivky a zeleniny. Ta databáze nebo seznam těch dostupných vzorků je přístupný online na webových stránkách našeho výzkumného ústavu. Tam se můžete dočíst i nějaké informace, takže když si, zatím tam není toho mnoho, ale snažíme se, jenomže je to běh na dlouhou trať, když si například chcete podívat, jaké máme bazalky, tak vám ten software nabídne prohlídku, některou i s fotkama, takže se sami podíváte, jak ta bazalka vypadá, jak velké má listy. Tady dole, jak je ta tabulka, tak jsou tam nějaké popisné data. To znamená, že tady můžu číst třeba, že má list eliptický, nemá ten list chlupatý, má absenci antokianů, to znamená, že je jasně zelený a podobně. A tímto vám děkuju za pozornost. Nevím, jestli máme čas na dotazy, nebo už jsem přetáhla čas, nevím, jak jsem na tom časově. Můžeme. Tak jestli máte někdo nějaký dotaz, tak můžeme. Aha.
Pokud vím, tak v České republice zatím k pěstování legalizované není. My máme jako výzkumný ústav povolení k nakládání s konopím. To znamená, že když si od někud přineseme například marihuanu, tu sušenou nať nebo rostlinu, my ji můžeme řezat, můžeme ji různě vařit, můžeme ji analyzovat, můžeme s ní dělat úplně cokoliv, ale v momentě, kdy dostanu do ruky semena, tak je nesmíme viset, protože povolení k pěstování nemá nikdo. Jsou povolení pouze pro minimální množství, je to ve specializovaných laboratořích, kde mají 10 rostlin konopí, na dveřích visí 20 zámků, 5 kamer na to cílí a prostě je to tak strašně hlídané, že ano, pěstuje se pouze pro výzkumné účely, ale volně dostupné zatím, pokud já vím, teda v republice to není legalizované. Ano, ale to potom mluvíme o technickém, takzvaném technickém konopí. Konopí je totiž rostlina, která běžně se vyskytuje ve dvou druzích. Konopí seté, cannabis sativa, a konopí indické, cannabis indica. Konopí indické má vyšší obsah těch tetrahydrokanabinoidů. To jsou ty látky, které mají ty psychotropní účinky, a to jsou ty látky, díky kterým potom může být to konopí používané jako droga. V technickém konopí, v uvozovkách, ačkoliv farmacie ani česká legislativa ten termín nezná, technické konopí není správný pojem, tak mají minimální obsah tady těch tetrahydrokanabinoidů. Používají se především pro různé průmyslové použití, takže na konopné provazy a podobně. Málo kdo ví například, že rozdrcené konopí, ty vlákna, se přidávají do skla v autech. Když nabouráte v autě a vysype se vám přední sklo, nebo ono se kolikrát ani nevysype, zůstane prostě v celku, tak to je díky tomu, že tam jsou vlákinka z konopí a drží to pohromadě. Tak to technické konopí taky obsahuje určité látky, ale ne tetrahydrokanabinoidy, ale pouze kanabinoidy. Je to trošičku chemicky něco jiného a má to trochu jiné účinky. Samozřejmě ty účinky na takové potíže jako různé dermatitidy, na různé ty krémy, olejíčky na dnu, ano, funguje taky. Funguje trochu méně a funguje trochu jinak, ale funguje. Ale to, co se legislativně řeší a to, co není povolené, to je pěstování toho takzvaného vysokoobsahového konopí a to je to, které má ten vysoký obsah tetrahydrokanabinoidů. A to v České republice zatím legální není. To je málo. Ano. Přiznám se, že s tímhle česnekem jsem se teda ještě nepotkala. My máme v Litovelském Pomoraví ten medvědí. Zase bude obsahovat silici, která bude mít trošku jiné složení a tedy i jinou chuť a jiné účinky. Nikdy jsem to nechutnala, nedokážu vám odpovědět, je stejně chutnější nebo není. Myslím si, že záleží na vaší chuti a na množství a do čeho to dáte, s čím dalším to smícháte. Asi se neotrávíte, to můžete být v klidu, stejně jako všechny tady ty česneky prostě jsou jedlé, ale některé mají takovou hořkou příchuť, některé zas mají takový podivný přípach, bych to nazvala. Záleží, jestli vám chutná, tak si myslím, že ho klidně můžete používat. No, kopřiva je výborná, zase málo kdo ví, kopřiva, typická léčivá rostlina, rumištní, málo kdo ví, že se úspěšně používá jako textilní plodina. Na vlastní kůži jsem cítila šálu utkanou z vláken z kopřivy. Člověk by to neřekl, ale byla měkoučká, teploučka, jako klidně bych s ní odešla, kdyby nestála teda asi
Naše bylo to někde v Anglii, kdyby nestála na naše asi 2 500, tak bych s ní klidně odešla. Kopřiva je samozřejmě léčivá, samozřejmě prospěšná. Problémy jsou s pěstováním. Kopřivy člověk si myslí, no vždyť je všude kopřiv, ale když to chcete pěstovat, nelze. Prostě udělat si záhonek z kopřiv, aby vám to rostlo tam, kde chcete vy a tam, kde nechce ta kopřiva. Prostě až se vám to jednou podaří, tak se mě ozvěte, protože to je na Nobelovku, ale jako pěstovat kopřivu tam, teda, kde člověk chce, to je fakt problém. Ale určitě léčivá ano. No, to je trošičku problém, nejsou. My v rámci toho národního programu máme povinnost a ta dotace je zamířená na to, aby jsme samozřejmě poskytovali vzorky i semen, i rostlin, ale je to zaměřeno na šlechtění, na výzkumné účely, vědecké, maximálně edukační. To znamená, že pokud někdo požádá, my chceme dělat výstavu, poslali byste nám vzoreček semena, tak mu pošlu, ale zase je to, co já vím, gram semen, půl žičky ani ne, podle toho, jak velký. Pro běžné zahrádkáře nejsme schopni, prostě kdyby se ozvalo 20 zahrádkářů, tak vyplácáme zásoby genové banky a to nejde. Na to tam nejsme. Tak, to jste mě zaskočila, houbu, takhle, máme i v kolekci houby, dělá je kolegyně a já o nich vůbec nic nevím. Námel tam byl, námel. Houby taky jsou léčivé, říkám, máme je v kolekci, má je kolegyně, ale já o nich nevím vůbec nic. Nejsou to žampiony, vím, že se věnuje těm hnojníkům a smržům a takovým všelijakým na pohled nepříliš jedlým houbám a ona tvrdí, že jsou jedlé, velmi chutné a dokonce léčivé, ale já jsem se s nima teda zatím moc neskamarádila, takže to nemůžu sloužit. Ale námel ano, samozřejmě. Námel se pěsto, ale zase, to je jedna z těch léčivek, které jsou spíš jedovatý, nebo když se to přežene, tak jedovatý. Používá se ne doma na domácí využití, čaj si z toho rozhodně nevařte, používá se na průmyslové zpracování. Myslím si, že zase to je něco s kardiostimulačními účinky, ale přiznám se, jelikož teda námel neděláme, tak nejsem si úplně 100% jistá. No, ano, to je ono. Lidé, když konzumovali to obilí, které bylo nakažené námelem, tak se často otrávili. Otrávili se z chleba a nevěděli proč. A to bylo právě proto, že ty obilky byly infikované námelem a vlastně díky obsahu alkaloidů se vlastně otrávily chlebem. Ve skutečnosti ne chlebem, teda, ale tím námelem, který byl mouce rozemletý. Tak já děkuju za pozornost. Tak kdo byste se chtěl podívat na to, o čem jsem mluvila v praxi, tak dole máme stánek a budu vám tam k dispozici.